Ne, v dnešním videu si opravdu nebudu zavazovat oči. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další video z Clash Royale, další challenge a není to ledajaká challenge, je to, dámy a pánové, Blind Deck challenge, což je challenge, který už jste na mém kanále mohli vidět, ale to video už je asi rok starý, je oblíbený, když se na to takhle dívám zpětně, ale za to je taky dost nekoukatelný, dle mého názoru. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další royálko a tentokrát se podíváme na Blind Deck Challenge, který jsme taky zahrajeme. Já jenom doufám, že se vám tady ten díl bude líbit víc a že si ho užijete, takže pokud byste chtěli, tak tam rovnou můžete kopnout like a pokud ještě nemáte, tak přihlašte odběr a je zbytečný zdržovat, můžeme se rovnou vrhnout do hry. Tak, abych vysvětlil, jak dnešní challenge vůbec bude probíhat, dámy a pánové. Je to úplně jednoduchý. Já si tady vyberu deck, místo kterého budu hrát tuhle tu challenge, nebo do kterého budu dávat decky tyhle z té challenge. Zůstaneme u téhle čtyřky, tohle mi zbylo ještě z Legendary challenge, mám pocit. Tam jsem točil golem Nightwitch a vyhrál jsem to na 12-0, kdo neví. Tak dneska bude i opening Legendary čestky, pak ty čestky, která je z téhle z té challenge, ta tam má asi 500 karet a 11 000 goldů, mám pocit. Jo, 550 karet dokonce. Clan čestku, crown čestku, gold čestku, silver čestku, pak si tady vybereme 10 neuvěřitelných gemů v shopu, chápete to, prostě super silé. Milosrdnej. Už se konečně k tomu musím dostat, abych vám vysvětlil, jak to dneska bude probíhat. Já půjdu do topu a čistou náhodou já vám přísahám, že ty decky prostě, co ty lidi hrajou, neznám. Já se do topu dívám jednou za týden a to jenom tak se podívám, kdy končí sezóna, abych se připravil na video s draft čestkou, takže do topu opravdu nelezu často. Takže já se tady takhle podívám do topu, řekněme si, že se podíváme třeba na 84, to by tady skočilo takhle pod ruku. A místo toho, abych udělal tohle a podíval se na deck, který ten dotyčný hraje, tak já udělám tohle, abych ten deck neviděl. A tady bude svítit tohle tlačítko. V tuhle chvíli teda od tohohle týpka okopírovat nemůžu. Za prvý jsem ten jeho deck viděl, takže by ta challenge nesplňovala ty pravidla. A za druhý to stejně nemůžu skopírovat, protože nemám Royal Ghost, což je mimochodem momentálně jediná karta, která mi chybí. Bude to teda fungovat tak, že prostě přijedu k tomu profilu náhodnému, takhle si sjedu dolů, abych neviděl ten deck a do čtyřky, což je ten můj deck, který jsem si nějak tak uvolnil, tak tam si budu dávat deck do téhle challenge. A s tím deckem pak půjdu normálně hrát. Uvidíme, jestli spadnu nebo jestli budu vejš s pohárkama. Uvidíme, jak se mi bude dařit tuhle challenge. Už jsem hrál s Pepisem v Zetku a hrál jsem jí teda něco na ten styl, jsem hrál už před rokem. Před rokem to fungovalo tak, byla normálně challenge, Blind Deck challenge se to jmenovalo a spočívalo to v tom, že Supercell namíchal úplně náhodnej deck, vaším úkolem bylo s ním vyhrát. Samozřejmě ta challenge už se tady od té doby neobjevila, protože si hráči stěžovali, že to bylo těžké, že to bylo nefér, že tamhle ten dostal Royal Gianta, tamhle ten dostal Knighta místo toho a no prostě byly tady velký dohady, tím jsem si jistý a přesně proto už se tady ta challenge víc jako rok neobjevila, nebo prostě od, nevím jestli to je přesně rok, ale od té doby, co prostě v té hře byla, už tady nebyla, snad mě chápete. Přejdeme teda rovnou asi na to, nevím jestli začít openingem, nebo jestli začít útokama, ale jelikož vím, že ty openingy milujete úplně ze všeho nejvíc, tak začneme openingem a pak se vrhneme na hlavní náplň tohohle z toho videa. Samozřejmě hlavní náplní není opening, hlavní náplní je ta Blind Deck challenge. I vy jedni, vy milujete ty openingy strašně, strašně moc. Ale já taky samozřejmě, já si užívám, když jsem tady ten, kdo to otvírá. Už jsem tady v shopu skoupil Gianta, pak si tady teda ještě vezmu těch 10 gemů. Requestnout nic momentálně nemůžu, začneme teda těma nejhoršíma čestkama. Máme tady teda silver čestku, s tý samozřejmě nic nepadlo, netřeba komentovat. Gold čestku, taky netřeba komentovat. Do questu se podívám. Výborně, tady si seberu 300 goldů. Já to tady otočím, že donaty stejně moc nedávám, protože jsem trapáček. A to bych musel vyhrát 10 bitev a to v dnešním videu nestíhám. Takže opravdu Giant čestku si teda otevřeme příště, protože v dnešním videu bych to nestíhal, ale vůbec to nevadí, aspoň se máte na co těšit. Tak, teďka tady máme teda crown čestku, tady to taky netřeba komentovat, rychle to projedu. Výborně, dokonce giant skeleton, ještě heal spell padnul, karta, kterou nikdo nehraje, jak moc dobře víme. Pak tady máme clan čestku samozřejmě, musím to dodržovat v tomhle pořadí. Tady už pojedu pomališ. Vizardy teďka requestuju, to super, že to spadlo. Máme tady teda 4x Vizarda, máme tady 6x Flying Machine, na legendu si nevěřím, 13 elixir kolektoru, 108 ice spiritek, 132 bombrů a 3 epiky. Bohužel, z clan čestek mi legendy, neříkám padají často, ale třeba v jedný ze tří clan čestek mi ta legenda padne, takže já mám na tohle, zrovna na clan česky mám docela štěstí, takže jsem doufal, ale bylo toho málo tentokrát, bylo to hodně rozdělené do těch malých těch, ty karty tam prostě byly po dvou, po čtyřech, takže se to nestihlo tam, ta legenda se prostě nevešla do toho, bohužel, co mám dělat. Teď tady máme teda tu legendary čestku, já bych poprosil Ogiho v postprodukci nějakou úžasnou hudbičku, já se otáčím jako vždycky a tak jako vždycky, jak už všichni moc dobře víte, znáte. Legenda, která půjde na trojku, budu spokojený, jo? Otáčím se, uslyším, jak tam točí. Oh, baby, a triple! Co to bude?
A je, ne, prosím, ne. No. Je to Ice Wizard, dámy a pánové. Já vám musím říct, já jsem hrál tuhle tu challenge asi na čtvrtý, pátý pokus a samozřejmě hrozně jsem hantil tu legendary česku, strašně jsem se na ní těšil a Ice Wizard je v tuhle chvíli asi ta nejhorší legenda, kterou jsem mohl dostat, protože jsem ji na trojku upgradeoval opravdu nedávno a ještě 9, těch legend musí být ještě 9, abych tu kartu aspoň upgradenul a Ice Wizarda ani moc nehraju, takže bohužel, ale... Je to legenda, jo? Nestěžuju si, je to furt legenda. No a teď tady máme ještě poslední čestku, tuhle tu challenge čestku z Legendary Challenge, jak už jsem říkal, ve který je 11 000 goldů, 550 karet a tu challenge jsem dal, dámy a pánové, na 12-0. Jenom tak pro zajímavost, na 12-0 to vyhrál i Petráček, i Fivko, myslím si, že oba to dali na streamu, já jsem si to dal někde mimo, ale to o té challenge něco dokazuje. Ta challenge nemohla běžet správně, jelikož jsme všichni tři dali 12-0. Něco tady opravdu bylo špatně. Ne, počkat, Fivko nedal 12-0, ale vyhrál jí. A to už je divný, protože sám říkal na tom streamu, že to se mu nestává běžně úplně, jo, mám pocit, že to bylo poprvé pro ně Fifi, no. Dobře, jdeme na to, už nebudeme kecat o Fifkovi, tohle není Fifkův kanál, tohle je Ogiho kanál, ten je mimochodem lepší. Ne, promiň. Nehejtujte mě, jo? To byla taková nemístná poznámka, dámy a pánové. 11 000 goldů, 2 hograidři, 3 dart goblini, 27 betů, 5x barbarhat, 15x bomb towerka, 137x minioni. A jestli tady bude legenda, tak by tam museli být teďka komunky a epiky naskládaný za sebou. A já tomu věřím. Já jsem pozitivně naladěný člověk, pozitivně myslící člověk a věřím tomu. V téhle čestce prostě musí být legenda. Tak čau, to je přesně ono. Mně nenapadlo, že tam bude málo rare karet. Opravdu myslel jsem si, že rare karty už jsou pryč, že ty jsem si prostě sebral. Ne, ještě tam musely být ty flying machiny, nebo co tam padlo, už si to ani nepamatuju. 325x šipy a 6 freezů. Tady ta šance na legendu byla opravdu vysoká. Fakt si myslím, že tady 20-30% bait i mohlo, ale hej, bohužel, máme tady ramp up challenge, tu půjdu na streamu, myslím si, že ten stream už dávno proběhl a že tohle video vychází asi někdy později, ale to vůbec nevadí. Tak, k hlavní náplně dnešního videa, už jsem se k tomu konečně dostal, jdeme si vybrat ten deck a jdu ho zkusit s tím, že bude platit, že co bitva, to jiný deck, ok, prostě na každou bitvu si budu vybírat jiný deck, ať je to trošku zajímavější. Tak jedu dál, tady normálně, já to můžu udělat vlastně takhle, abyste neřekli, že to mám připravený, že podvádím, já si takhle zakryju tady všechno, podívejte a kliknu si třeba semka. Aha, já jsem nic nerozklikl, já jsem si tady klikal po ploše, tak znova. Jo, rozklikl jsem si profil. PUBG, OK, PUBG. Jedinou takovou nápovědu nebo něco, co tady můžu vidět, je, že se tam na tom profilu píše momentální oblíbená karta. Jak můžete vidět, tak tady je to Skeleton Barrel, takže to vypadá, že to bude deck se Skeleton Barrelem. To mě neudělalo úplně radost a skopírovat to nemůžu, takže tam samozřejmě je i Royal Ghost. Bohužel, jdeme teda dál. Šup, kliknu. A no, tak tohle jméno vám číst úplně nebudu, ani nechci, podíváme se na oblíbenou kartu Mortar. Ne, to bude určitě Night Mortar deck, ježiš. To bude určitě ono, protože nic jiného se tady snad ani nehraje. Ok, tady ten battle deck si můžu skopírovat, dáme si ho teda do čtyřky. Nesmím se podívat, teďka bych si mohl sjet doleva, chápete, do těch decků, a podívat se, který deck to je. Ne, o tom tahle challenge není, dámy a pánové. Tahle challenge je prostě v tom, že teďka jsem zapl bitvu a vůbec, ale vůbec nemám ponětí o tom, s jakým deckem hraju. A samozřejmě cílem je s tímhle deckem vyhrát. A přesně jak jsem říkal, je to Night Mortar, protože taková kombinace se s Mortarem samozřejmě od jak živa hraje úplně nejvíc. A nevím, co si můžu dovolit, ani s těma dekama neumím. A překvapilo mě, že tady je dokonce Hograider. Tady v tuhle chvíli já mám desítkový Mortar. Dámy a pánové, všude se hrajou 12-kový komonky, 13-kový. Já mám desítkový Mortar. V tuhle chvíli použiju defenzivního Knighta a defenzivního Mortara, takže to se úplně nepovedlo. Pravý Elite Barbar si zase dělá, co chce a sebral mi skoro půl towerky. To je bezva. Podívejte se, já musím něco zkusit. Já tady pošlu Hograidera za toho Knighta. A uvidíme, čím on může defendit. Defendil minionem a já tam rychle nahodím šípy, myslím si, že to k něčemu bude. Hograider si určitě nějakou tu ránu navíc dal, věřím tomu. Tak, s towerka jsme teďka nějak tak dorovnali. On teda poslal Royal Janta, s čím samozřejmě teďka mu to přidalo hrozně moc, takže Royal Jant samozřejmě na 13 se dohodil to Fire Spiritkama. Takže teďka tady faceujeme týpkovi, který hraje Royal Janta. To není nic pěkného, ten lock jsem docela nestih, ale hej, aspoň jsem to zabil a ten pozitiv elixír, který tady byl. Zkusíme položit Mortar tentokrát takhle útočně. Očekávám Elite Barbary, takže na poslední chvíli nahodím Knighta. Bohužel, nahodil bowlera. To není dobrý. Mortar na desítce, to už není vůbec dobrý, protože ta damage toho, to je hodně špatný. Takže Mortar byl úplně zbytečný a vůbec nic si tady nedá. On poslal Barbary, čau, rip. Já musím defendit Hograiderem, dámy a pánové, protože nic lepšího
tady v tuhle chvíli fakt nemám. Tower down, kdybych teďka nahodil Goblin Gang, tak samozřejmě Bauer to jednou kulkou smete, takže by to bylo úplně zbytečný, proto jsem nic takového nezahrál. A já musím počkat, až on vyplýtvá svoje Fire Spiritky. Nějakým způsobem ho musím donutit, aby je vyplýtval. Protože Minion Horda je jediná karta, která mi může zachránit tuhle tu hru. A jsou pryč. OK, sledujte. Teď jsem na něco přišel. Já jsem něco vykoumal, dámy a pánové. Sledujte to. Teďka nic nemá. Teďka on dal bowlera na druhou stranu. To je přesně ono. On nemá přesajklano k Fire Spiritkám. Falešní naděje. Kdo by čekal, že v tomhle deku bude hrát i Fireball, dámy a pánové. Zase vyplýtval. On si tomu vlastně může dovolit, protože hraje ty. To, že hraje ty svoje, tu svoji Fireballku, takže on je prakticky nesmrtelný v tuhle chvíli. Tak, zkusíme to teda na druhou stranu, s tím, že tentokrát to půjdeme s Goblin Gangem. Predict byl dobrý, ale tu towerku už to opravdu nezničí. Nemůžu ani říct, že to bylo nějak těsný, on rozhodně vede, ale rozbil mě s Royal Gen deckem, takže já se vůbec nestydím, že jsem prohrál, protože si, dámy a pánové, pamatujte, že Royal Gen je jenom pro nuby a proto se nehraje. To je důležitý pravidlo, který byste v téhle hře měli plně ovládat, to si pamatujte. Jdeme teda dál, nebo dovybrat další deck, doufám, že vyberu něco úžasného, něco kvalitního, pojedeme třeba nahoru, takhle a podíváme se. Siren Aspire, vůbec nevím, jestli to přiště dobře. Oblíbená karta tři mušketýrky. To může být tři mušketýry battlerem. To se hrávalo, nevím, jestli se to ještě hraje, ale vím, že se to hrávalo. Jak vidíte, zase nic nevidím. Kopíruju do čtyřky, nekoukám se, co hraju. Jede to bez střihu a pokračujeme další bitvou. Takže zase vůbec nic jsem nevěděl, nezjišťoval. A i pro mě samotného to bude velký překvápko, co tenhle deck je. Hraje se tady teda pumpa, protože ten deck vypadá, že je trošku dražší a hraje se to taky v kombinaci s Giantem. To je zvláštní a je tady ten battlerem, o kterém jsem mluvil. Je to výborný, on si vypla. Ty beti byly hodně špatný, musím říct, ale jeden bet se tomu poznu vyhnul a pomohl tady towerce zničit minera, to je výborný. On bude hrát nějaký miner, nějaký fast cycle, asi něco takového a bude hrát asi na chip damage, když teda měl miner a poison. Vyhodil tady i skármu. OK, zep jsem bohužel neměl, jen bych samozřejmě zepoval. I když možná je dobře, že mi ten zep zůstal, protože v těchto decích se může hrát Inferno Towerka nebo Inferno Dragon. A jelikož mi teďka zbyl zep, tak je to naprosto ideální. Já zkusím hodit tři mušky, ty vůbec nevím, co to může udělat tímhle týpkem, ale zepnu mu to. Protože každá vteřina je dobrá, ono to tady stejně všechno pochcípalo, Giant si dá aspoň pár ran. Doufám, že mi nezepne ty bety, nebo mi to nevypoznuje, nebo něco, protože tohle, no je tady poison, nazdar. On hraje určitě tu verzi s Hogriderem, Mega Knightem a Inferno Drakem. To je dost hraný, hrávalo se to v Challenge, hrávalo se to všude jeden čas a myslím si, že se to hraje ještě teďka. Takže na tenhle deck bych se měl nějakým způsobem připravit a připravím se tak, že vyhodím kolektor. To je naprosto bombový. Myslím si, že půjde Hoga a jestli jo, tak budu připravený s Goblin Kingem. Ale on má toho minera tam vlastně, to bude něco jiného ještě tady ten deck. Myslím si, že by mě ani nepřekvapilo, kdyby vytáhl Royal Ghosta na poslední chvíli. Nebylo by to samozřejmě vůbec příjemný překvapení, ale ta pravděpodobnost tady pořád je. Tady nic dělat nebudu, já budu doufat, no dobře budu, já tam nahodím toho Gianta. Tentokrát samozřejmě nepůjdu tři muškety, když vím, co on tam hraje, ale zkusíme to udělat nějak jinak. Zkusíme to udělat takhle, dámy a pánové, já mu zepnu toho Inferno Draka, aby jsem zachránil Gianta, vůbec to nepomohlo, výborně. A Battlerem, jelikož je na nízký úrovni, tak se i hned rozpadl a tady ten můj celý push je kompletně ničený. Výborný, děkuju, super. On půjde rozhodně poison shell, hodil to takhle jako na predict. Ty moje bety to rozhodně zabije, ale to není, dámy a pánové, všechno. Jelikož vím, že půjde Mega Knighta. Tady těch decích se prostě hrajou split push. On půjde Mega Knighta rozhodně tady. Ale teďka mám na druhé straně úžasnou převahu. Naprosto úžasnou, protože teďka hodil Skarmu normálně pod hordu a já si myslím, že ta jeho towerka bude velmi, velmi brzo dolů. Mega Knighta jsem takhle obklíčil úžasně tím Goblin Gangem, takže Mega Knight si možná ani neskočí, když jsem tam hodil ty bety, ale jeho towerka pořád není dole. Já mu to zkusím zepnout a se zepem to Giant dokázal, dámy a pánové. Já tady nahodím tři mušky, sice krásně pro něj krásně do poisonu, ale tady už mu nic nepomůže a se slepým deckem, nebo s deckem, o kterém jsem ještě před minutou, kecám, před třema minutama vůbec nevěděl, že existuje, jsem tohohle typka porazil na 1-0, což si myslím, že je slušný. A jsem rád, že jsem se předvedl teda i s nějakou výhrou. Já teda pokraču a dáme si poslední bitvu, já se teda takhle rychle otočím, šup. Nějaký zase Číňan, máme tady Goblin Hat, že hraje, to se mi nelíbí, Goblin Hat nemám rád. A bude to i Royal Ghost, protože to nemůžu vzít, takže třeba takhle teďka. Mega Knight, oblíbená karta, to taky není nic pěknýho, dámy a pánové, uvidíme. Můžu to vzít, OK.
Battle deck vzít můžu a oblíbená karta je Mega Knight. Uvidíme, co si pro nás tenhle ten deck společně s Mega Knightem připravili a doufám, že tuhle tu poslední bitvu vyhraju. Hrajeme proti Illovi. Budu to tak číst, protože nevím, jak se to vyslovuje. A typuju, odhaduju, že ten člověk je z Finska, dámy a pánové. Mušketa na desítce, to neznačí nic dobrýho. Level 11 a desítková mušketa. Já jsem viděl Flying Machine, která si dá pár rán tý mušketě, ale ta mušketa to sundala na 3 rány. OK. Tady ta Ice Spiritka udělá absolutně všechno. Podívejte se, Mega Knight to taky úžasně zachrání. A myslím si, že jsem zachráněný, ale Mega Knight půjde dolů a Bendita se dešne na mušketu a tím to zachrání, přesně jak jsem předpovídal, dámy a pánové. Bendita na trojce dělá svoji práci výborně a můj Zep se postaral téměř o jeho minion hordu, ještě tady minioni přežili a ten goblin barel je na 12, nebo na 12 se není samozřejmě, ale ty goblini z toho jsou na 12, to není úplně nějaký úžasný. A já nahodím Mindra, nebudu házet poison, uvidíme, co on zahraje. A pokud zahraje něco, co by bylo poznavatelného, tak v příštím kole, při příštím puši, při příští příležitosti, tam nahodím i ten poison. Já ho tam nahodím až opravdu příště, tentokrát to budu defendit Mega Knightem. Von asi půjde Elite Barbary na druhou stranu tady. A to jestli udělá, tak jsem totálně mrtvej. A nebo to půjde na Mega Knighta, to ještě nevím. Fireballka nestačila na zabití Bendity, toho hrozně využiju, doufám, že nehraje Zev nebo nic takového. A teďka tady nahodím samý zepovatelný věci, typu Betty, ještě ta Bendita tam byla s malým životem a Mega Knight dodělává Towerku, Betty dodělávají Valkyrie a tohle nevypadá vůbec špatně, dámy a pánové. On sice hraje tu mušketu, ale napadlo mě, to by bylo hodně zvrhlý, kdybych tam hodil Minera a takhle tady ze strany udělal Flying Machine, to bylo to, co mě napadlo, to dělat rozhodně nebudu. Já bych asi defendil. Máme minutu do konce a já vůbec nevím, jestli dokážu. Ubránit to rozhodně dokážu, jelikož mám Mega Knighta, ale už bych neútočil, už bych se trošku schoval a hrál tak jako opatrně, jestli mi rozumíte. Tam to nebylo úplně dobrý, snažil jsem se zachránit Flying Machine, což se nakonec i povedlo, ale nevím, jestli to byl nějaký úžasný play. Tohle to zrovna. OK, položil Gianta, já tady položím Poison, protože doufám, že půjde i Goblin Gang, on ho vlastně už asi šel před chvílí, co? Tak to už asi úplně nepůjde. Krásná Ice Spiritka, zabilo to ten barel úplně přesně. Tohle nebyl žádný, tohle nevím, jestli to můžu nazvat predict, prostě jsem to tam hodil a doufal jsem, že se trefím, což jsem se trefil, takže vyšlo to úplně parádně. On jde zase Valkyrie, Elite Barbaři, kdybych neměl Mega Knight, tak bych měl i tu Peku. Tak ta Peka umře, tím jsem si jistý, protože prostě Elite Barbaři na 13 z Valkyrie, to je strašně silný kombo, ale naštěstí jsem to tím Mega Knightem perfektně ubránil. Já tady ještě nahodím Poison, kdyby náhodou chtěl ještě něco zkusit, týpek. A já jsem si tak věřil, já jsem si tak strašně věřil. Ubijem ho, dámy a páni, ubijem ho k smrti prostě úplně totálně. Alespoň jsem doufal. Teď půjde Elite Barby, nepůjde Elite Barby, OK. Teď půjde barel. Mně se to vybilo tady všechno, mně už to nefunguje, to je špatně. OK, jsem zpátky, poslední bitvu jsem prohrál, dámy a pánové, a to ze zcela jednoduchého důvodu. Ten týpek byl prostě naprosto přelevelený, podívejte se, desítková mušketa, třináctkový e-barbři, no dobře, pokazil jsem to, ten konec jsem pokazil, ještě mě, chápete, mě rozrušilo to, že se mi tamhle vypnula kamera, takže jsem byl rozrušen a ty podmínky pak nebyly úplně férové, takže to je má výmluva. No prostě tahle challenge na to, že to byly teda blind decky a vůbec jsem nevěděl, co hraju, tak ze tří her jsem jednou vyhrál. Já jsem za tu jednu výhru fakt rád a nějak se ani nestydím, protože ta jedna prohra byla proti Royal Giantovi, že jo, na začátku, jak jsem říkal, můžete se podívat. A pak jsme tady hráli proti tomuhle bláznovi. Myslím si, že na to, že jsem opravdu nevěděl, co hraju, tak to bylo v celku dobrý. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak to můžete projevit tím, že dáte po tohle video like. Pokud tady jste nový nebo prostě ještě nemáte přihlášený odběr, tak to můžete napravit. Můžete mi okomentovat tohle video, co si o něm myslíte, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, já budu jedině rád. Mějte se hezky, těším se na vás zase u dalšího videa a ahoj. We'll be right back.